Dámy a pánové, všechno nejlepší a nejkrásnější vám všem, kteří máte narozeninky 21.10. 21.10.2024 vstupujete do krásného osobního roku 3. Rok 3 je symbolem života, energie, štěstí, komunikace, tance, být vidět, slyšet, mluvit, ozvat se. Je to nádherný číslo, je to ochranný číslo, prostě někdo řekne svatá trojice. Prostě trojka patří mezi ty nejveselější čísla. Nula, trojka, pětka, osmička, to jsou prostě top čísla na dobrodružství, na život, na odvahu, na tu bezstarostnost, stav uprdelismu. Jsou to nádherný božský čísla. Vy navíc i vlastně máte psychické číslo 3, kde jste 21. Takže vy všichni, co jste 3., 12., 21. nebo 30. máte psychické číslo 3. Jste slunce. A opět stejně jako vlastně ti, co byli 20.10. narozeni, vlastně kdo pracujete i s tyrolským kruhem nebo v sekci na Hero Hero v sekci tyrolský kruh nebo numerologie, už jsem to dávala, tak vlastně jak 20., tak vy 21., takže 21.10. máte opět osobnost toho šéfa, ředitele, stejně jako vlastně narození 20.10. Pak už si musíte doplnit ty dvě poslední čísla z vašeho roku narození, protože ti, co se ten den narodí 21.10.2024, tak mají vlastně osobnost toho šéfa, je to respektive osobnost obchodníka s tím zaměřením na střed, tudíž to není úplně taková ta jakoby samostatnost, disciplína, ale je tam i zaměření na tu rodinku, ale zase záleží, jaké si tam doplníte čísla vašeho, ty dvě poslední čísla roku narození. Každopádně vaše základna, vaše dvě třetiny osobnosti, den, měsíc, je ten šéf, ředitel, ten, co s radostí umí rozdávat, rozdělovat, velet, a na to byste měli pamatovat. Psychické číslo 3, jo, to je další věc, takže určitě zase v sekci Hero Hero, tam to všechno máte napsané, všechno jsem vám o tom psala. V pátek 18.10. jsou tam vlastně všechny tyhle čísla sepsané, takže o té trojce si můžete přečíst, ať už osobní rok 3, psychické číslo 3, trojka, všeobecně třetí čakra, všechno je tam vypsáno, takže se to můžete přečíst a nezapomeňte na tu trojku, nezapomeňte na tu část té osobnosti a hlavně pamatujte, že vám tedy 21.10.2020 4 začíná ten osobní karmický rok 3. V tomto roce se můžete prosadit, udělat důležitá rozhodnutí. Pro někoho to může být rok, kdy se třeba úplně nebude dařit třeba finančně. Nemyslím tím, jako, že byste strádali, to ne. Ale tím, že se právě budete, já nevím, opravdu prosadíte v práci, chcete začít měnit práci, něco se učit, učit se při zaměstnání, změnit práci, začít podnikat, stěhovat se, něco prostě ukázat, co prostě chcete, co si přejete, tak prostě se ty finance srovnají do rovnováhy, ale ke konci té trojky a jakmile přijde ta čtyřka, pětka, už ten nárůst zase bude takhle nahoru, nebo i vůbec kvalita života. Ale to je důležitý pamatovat. Takže vám všem, co máte 21.10. narozeninky, tak přeji všechno nejlepší, ta trojka vás prostě obklopuje, měli byste být dítě štěstěny, pokud nejste, udělali jste si to sami, nebo se neumíte odtrhnout od nějakých dogmat a vlivů prostě energie. Tak, přestala se míchat. Pětka poháru, zase pětka je svoboda, dobrodružství, změna. Pětka krásně ladí trošku s energií dvojky, trošku s energií devítky, pokud máte rádi čísla, zajímá vás to. Každopádně pětka poháru, poháry jsou emoce, vztahy. Buďte připraveni na to, že tím, že tou trojkou uděláte spoustu rozhodnutí, tak se může stát, že většinou to bývají ty nejbližší, budou zklamaní, nebo někdo vám blízký bude zklamaný z toho, co uděláte pro sebe, pro to, abyste byli vyšťastní. Tudíž se připravte, že některý lidi prostě k životu nepotřebujete. Jo, jste tu sami za sebe, všichni jsme tu sami za sebe a to, že vám z života odpadne nějaký kamarád, kamarádka, kolegyně nebo že prostě něco změníte, že tak prostě to odpadne, protože to má odpadnout. Bude toho zřejmě víc, když se vám ukázala jako roční karta na konci videjka, na konci tohoto povídání bude v detailu vyfocená tato karta. A pět pohárů je přesně takový to, že člověk moc spolíhá na druhý a
myslí si, že ho lidi chápou a podporují. Oni ho chápou, ale možná, ne, tady bych to prostě tu pětku pohárů přirovnala k tomu, že prostě máte v životě někoho nebo některé bytosti, kterým intenzivně věříte a prostě myslíte si, že vás budou podporovat, že vám budou věřit a pak najednou řeknete a dost, já už potřebuji něco udělat jinak a najednou řeknu, to jsi se zbláznil, to jsi se zbláznila, takhle to nejde a v tu chvíli prostě najednou zjistíte, že jako ty vazby, že ty pouta, což mi tady připomíná to, že vlastně rok 2025 máte diář Paula Kolejo, tak vlastně ten diář 2025 se jmenuje pouta a hned na leden je chaos. Takže zbavení se pout a to, k čemu se dobrovolně připoutáme, nebo jaká pouta si dobrovolně nasadíme, nebo která pouta nám ničí život a svazují nás, tak myslím si, že o tom to hlavně bude pro vás, jo? Protože vy v sobě budete chtít probudit tu trojku, trojkový rok, psychické číslo 3, to všechno vlastně tyhle informace. Jakmile člověk totiž, nebo ta duše se setká s něčím, co je pro ní to pravý ořechový, tak se začne bouřit a to vnitřní já prostě vás začne trhat zevnitř, to vaše opravdové já a v tu chvíli už nezůstane kámen na kameni. Proto se ani i díky systému nechce, aby se lidi vzdělávali, učili, byli samostatní, ale chce se, aby byli neustále něčím spoutaní, aby byli nemocní, aby brali léky, aby měli ty milionové úvěry, aby prostě řekl, musíš mít tohle, vem si tohle, půjď si tohle. A byli neustále něčím svazování, protože jakmile jsme něčím svázáni, tak není svoboda. A to vnitřní dítě, ten vnitřek, ta naše opravdová duše prostě umlkne, umře a pak začneme být nemocní a bolaví a tak dále. To se spousta lidí neuvědomuje. Takže jakmile se pak člověk dostane k té informaci, někdy něco poslechne, přečte nebo náhody nejsou, se dostane k němu člověk, který mu najednou něco předvede, řekne, ukáže, tak najednou to vnitřní a říká, to jsem já, haló, já jsem tady, pusť mě ven. A ten člověk se začne bouřit. A začnou vznikat různý krize v partnerství, v rodinách, v práci. A už to nejde zastavit. No, u někoho možná jo, někdo je možná tak opravdu paličatý a možná tak marný, tak opravdu marný a prostě je to škoda života, tak ano, může se stát, že někdo prostě zapadne zpátky do bahna a tam si prostě přežije, dožije v těch bolestech všech možných emocí a všeho. Takže jakmile se člověk o sobě dozví tyhle ty informace, tak většinou chce víc, chce dál a nestačí mu jenom žít, jenom tak jako, jo, ale prostě chce si to užít, jo, takže a na věku nezáleží, co si budeme povídat. Takže pětka pohárů, prostě připravte se, kdo chcete žít, připravte se na zklamání blízkých lidí, protože nebudou možná chápat vaše rozhodnutí, ale ty, co vás milují, tak vás podpoří, ale ty většinou se pak ukážou, až ten krok uděláte, tak to prostě funguje. Rytíř holí je život, vášeň, tudíž opravdu vás čeká zapálení pro nějaké aktivity, pro nějaké vaše rozhodnutí. Rytíř holí je opravdu životní energie, životní síla, láska, vášeň, milování od vztahu po nějakou aktivitu, práci, prostě něco budete chtít, tak si to vezmete, tak to uděláte, tak se to naučíte, tam pojedete, je to jedno, prostě rytíř holí nebo princ holí, kdo máte zase jinou hierarchii tarotu, je vášeň v jakémkoliv ohledu vašeho života. Další věc, co vás čeká, je svoboda, zbavení se koule na noze, nezávislost. Zase jsme u toho tématu, co opravdu Paul napsal do svého diáře na rok 2025 a to jsou ty pouta. A tohle je přesně vysvobození, osvobození, zbavení se závazků. Může to být závazek platební, může to být závazek, protože děti se odstihují, může to být závazek, že něco prodáte, může to být závazek prostě, protože jste po rozvodu, změnili jste práci, nebo jste dostudovali. To je další věc, co vás může čekat vlastně v osobním roce 3. Tak ta páže poháru je takový to uvolnění, zbavení se emoční zátěže, prostě už vám dá někdo konečně pokoj, někdo vás přestane stalkovat, já nevím co všechno, prostě páže poháru nebo princezna poháru, zase záleží, co máte za tarot, tak vám přináší vysvobození a uvolnění se s takovou tu lítost, ať už, že jste se vytrápili, nebo že něco mohlo dopadnout jinak, protože jste se snažili druhému pomoct, ale prostě druhý je debil, tak mu prostě nepomůžete. Takže se osvobodíte z těchto bytostí a buďte sami sebou. Tak, další věc, podívejte se, jak vám vesmír přeje. Dvojka poháru, láska, dualita,
Vlastně to, co jsou 20.10., tak je Michal Vojka mincí. A to je radost ze životní změny a u vás je to prostě vysvobození se od negativních pout a co držíte v hlavě a taky ty nesmysly. No to je horší, vždycky hlava. A najednou přichází vysvobození a dvojka poháru. A dvojka poháru je dualita, láska. Tudíž se vytvoří prostor pro něco nového, pro nové vztahy, pro nové přátele, pro nové možnosti. A uvědomíte si, že jste prostě si drželi bahno, hnilobu na noze a na hrudi. A prostě pro vás přichází vysvobození. Já věřím, že většina z vás, co jste 21.10. narození, tak se uvolníte a uvědomíte si, že jste tu zase každý za sebe, jo. Pořád to říkám, milovat můžeme, ale ta láska by měla být svobodná, takže i ty děti, partnerky, partneři, rodiče, přátelé, je to všechno o svobodě a o té čisté lásce. A potom ty pouta jsou o něčem jiném, pak ty pouta jsou plný srdíček a andělíčků a holubiček, jo, a jsou to ty pouta, ve kterých jste rádi spoutáni, jo, ale pak jsou ty pouta, kde jako, ale já musím a to jinak nejde a co by on beze mě dělal a co by ona beze mě dělala a já bych to bez té práce nezvládla a tohle postavila babička s dědou a tohle já nemůžu prodat, jo, a to jsou právě ty pouta, které už je, to jsou plný rezy a mechu a kapradí. To je úplně něco jiného. Takže já doufám, že ten rytíř holí, páže poháru a dvojka poháru vám přinesou ten emoční klid a lásku a radost ze života a tanec. A téma, na které se tady máte zaměřit, protože jsem vytáhla tu čtvrtou kartu, je trojka holí a trojka holí je o životě. Má neuvěřitelně, pokud máte doma tarot, tak když si přečtete rytíře holí a trojku holí, tak zjistíte, že tam jsou naprosto totožní energie. Tohle je to, co vám to přináší, že už objevíte tu vášeň. Ale ta trojka holí, na kterou se máte zaměřit, je to, že objevíte, že přichází ta cesta objevu, důvěřovat na té cestě, na který jste, že prostě tam přijde ta radost, protože trojka je ten život a hole jsou naše životní energie a my důvěřujeme životu. A když si všimnete i detail té karty, tak je tam ta loď, že vlastně vy máte ty prostředky k tomu se posunout a jít dál. Jo? Takže připravte se na zklamání blízkých lidí, což ale prostě k tomu životu patří, pokud chcete žít správně a být zdravý a šťastný a ukázat dětem a vnoučatům, jak se žije, tak tady to máte. Trojka holí a pětka poháru. Na konci tohoto videa.